Takže čus lidi, vítám vás z mého dalšího videa z HTC trošičku se zpožděním. Psal jsem velký test a musel jsem se učit a pak na to nebyl nějak čas na to natáčení. Tak prostě se omlouvám. Mrknul se na hlídku, tady 105 000, do 1. Tady nic nebude, protože se nám to seká po ránu. Teď je 6 hodin, takže se to trošku bude sekat. A snad na noc. No tak, jsem si viděl, že v jedné prodejně ve Zlíně je Farming Simulator 2015 za 300, takže mě napište prosím do komentářů, jestli si ho mám koupit, nebo ne. Do demonického portálu. 95% života. Strašně, když uberu jí moc, to je taká náhoda, a potom ji uberu málo a má za chvíli zase 100%. Tady jsem to viděl, že měla 90% a teďka má 91%. Takže to je strašně na nic. To je silná příšera. Tohoto už bychom mohli konečně dát. No. Za obličku to zkoušet nebudu. Zkusím za obličku věž. Tady už nemáme pana Koláčka, to je dobře. Trošku si to seká. Pardon. Jsem nechtěl. Máme vílu. Zelená víla. Chlastýlka. Co to bude? Tady moc neuberou. Neuberu ani skůlku. To je strašně na nic. No tak toto je z ryby 77, to je všechno. Jdeme na Zardík 123. Brojena. Nic. Pardon, seká se to. Čaroobchod. Jo, už si neviděl, prosím, ať zakoupit. Ne, sakra. No, minulý týden jsem koupil okřitlený Elix za Goldy, bylo super. No, tady máme Rodíkový taky už portál. Já si myslím, že tohle je docela dobrý účet, jako na level 135. A máme už tento portál, takže tímto jsme moc spokojený. Pardon, nechtěl zase, že tam teďka chodí strašně brzo toto, teďka hodiny. A za šupacník. Další účet, a toto bude náš poslední účet. Toto je přeskočit, tady už se na tento účet už jsem byl. Tenkrát, počkej. Že za chvíli budu level 106. Už se to seká, sakra. Nic, tady prostě nic není. Nevím, co s tím je. No dobré, vydrž. Aspoň něco. Pardon za sekání. Po ránu se to, jak jsem vám říkal, seká. Jo, vlastně nemůžu. To si teda udělám. Asi tam tady dáme. 3 dobré. Takže jdem na podzemí.
Tady, pardon. Od tohoto máme. Pekelný kýklo, 138, mohli bychom jí dát. Ty vole, ne. Sakra, no nic no. Tak tímto se s váma loučím a u příštího videa